Takže dobrý podvečer, vážení a milí diváci. Máme tady opět Minecraft. Minecraft, prosím. Tak. A budeme pokračovat tedy ve zvelebování vesnice, ale dneska jsem se chtěl dělat na mining. Podívat se do podzemí, takže, ale zase to budu střídat, aby jsme se nenudili takzvaně. Já se zase přepnu a jdu spát, ale hlavně. Mě nikdo nezabil. Viď, malej. Ahoj Juríko, ahoj Mufikové. Si teda budu moc se přispat. No tady možná ne... Ahoj. Počkej, proč já tady nemám? Aha. Kluci, já potřebuji spát. Já jsem si nějak vypnul. A tady už to mám. Že bych ho za... Pojď. Kde seš? Pojď. Potřebujeme perlu. Je tam perla, pojď sem. Dobrý pejsáku. Já nevím, asi budu se někde udělat barák, protože to všichni obsadili, dobytci. A vstávat jeden. A tady někde je kostlivec, já ho slyším pořád. Já nemůžu. Tak je naštvaný. No nic, no tak pojďme na lov, aspoň bude nějaká sranda, když možná, bych se mohl trošku vyložit. Nějaké to mjaso. A tak dále, čekejte, já ještě zruším tohle. Ahoj Lukáši, hezký hranatý večer, přeji všem, ano. Hra her v pochodu, já se to možná bojím i říct. Aby mě nikdo nezabil za to. Tak. Ale, to je ten malej. Ne, ten je zlej. Mě vždycky hitne, proč? A pes je mrkev. Oh, můj pes! Probůh, proč? Tady ještě. A to fakt odnes, že jo? To je blázen taky. Proč chodí na ty zelený hajzlíky? Tak. Tebe už dáme. No, si zařvi, viď, jo. To je poslední zařvání. Nazdar, Gane, čau. Ježišmarja. Já jsem včera... Včera jsem se koukal na film, já to musím říct. Já ještě jednou říkám dopředu, já mám zvířátka rád, jo. Ale prostě ve filmu, jo. Jo, to je Golem, aha, já jsem psal, co to je za zrůdu. Zabili tam asi 50 000 lidí v tom filmu. Tak to ukazovali pochopitelně zblízka na kameru, že jo? Proč by ne? A pak zabili psa. Za a proč ho tam zabíjeli, to vůbec jako nevím, proč to dělali. Ale vůbec to neukázali na kameru. Prostě vůbec, ten pes vůbec se nebylo vidět. Neříkal, že bych to chtěl vidět, to ne, ale proč se lidi tam zabíjejí, prostě hlava ne hlava. Mě by zajímalo, co tady, tady někde nějaký, to bude někde v tom podzemí pod námi, musím to prozkoumat asi. Osvětlit to pro... Ne. Prostě, a nebo není tady nahoře někde? Máme nahoře jeden, ale... To není on, to já ho tady slyším pokaždý. No, to ví, že jo, tak... Aha! Zbláznil se, ne? Tak a máš to. T-
tak jsem zaspomínal na časy, kdy neukazovali v televizi kotníčky u žen ani. Nebo ukázali kotníček a to byla erotika prostě, jo. Tak nevím, no. Tak se nám to jako vrací. A tady nic, takže to bude v podzemí, takže musíme se dostat do podzemí. Ale já jsem přemýšlel, že tady bych mohl udělat ten důl. Že bych to měl kousek teda od baráku, ale tady bych udělal důl. Ale na to, tak já budu teďka makat v noci. Vidíte něco? Vidíte to, vidíte dobře, že jo? Asi tady vezmu pár, a tady někde pod námi tady. Mě to rozčiluje. Že by to bylo tady, jak jsem to tady zadělával. No tady nic ne to. Mě budí ze spaní, hajzlik. Ahoj, ahoj, jsou tady si, čau, čau, zdraví všechny, pochopitelně, ještě hraje Minecraft, teda, je to teda verze Windows 10, já jsem pořád byl na pochybách, jestli mi vůbec, no tady je, to je pavouk nebo koslec, jestli mi ta Java vůbec půjde, ona jde krásně, musím říct, že teda teď jsem to nainstaloval i Javičku a jde nádherně. Takže toho bych se jako rozhodně nebál, ale mám tady zase ten krásný texturpak. Takže zůstanu u tady toho základu, protože chci hrát vanilku, tak... Ale kdyby se našla nějaká CTM mapa pěkná, tak bych si ji možná nasadil na tom, na té javičce. Mluvím jak... Bych mluvil o jídle, o své lásce. Jídlo je má láska, přátelé, to je má největší láska. No já teda budu potřebovat něco dřeva na ten důl. Viděl by to tak takovou, řekněme, přírodní stavbu. Takže hodně materiálu. Abych udělal vstup, aby to vypadalo trošičku dekorativně zvenku. Hejte, už nám tady svítá krásně. Takže potřebujeme železo, potřebujeme spoustu materiálu a je potřeba je někde získat, no. No asi bych se taky měl postavit svůj domek, no, ale já bych chtěl být součástí té vesnice, takže ani ne, já se takhle, tam bych si udělal takové hradní sídlo, tam v tom zobanu, to je nádhera. Tamhle bych si udělal hradní sídlo, ale je to dost daleko, takže bych ještě chvilku počkal, až budu mít železo, no, možná bych si mohl postavit takovýhle barák, ale já bavu, že jak to nám postavit, se narodí další vesničan a zase mi tam bude chrápat. Tady všího moc, takže já si něco uklidím. Já to zase mám ten svůj ksicht, co? Takže dobrý večer ještě jednou. Jsem se dneska trošičku oholil, ale zase jsem to nepřeháněl. Tady někde je ten pavouk, tady to někde je. Nechám ho bej. Co ty jsi za frajera? Hele, to nějaký, co to je? Mokomídli? Jíl, ten už jsem dlouho neviděl. Já bych strašně rád našel ale smaragdy svoje vlastní. Nemáme 8 železa jenom, no to je bída. Tyhle materiály si radši nechám. Jídlo si taky nechám pochopitelně. Chtělo by to nějaké louče. Chtělo by to hodně loučí takhle asi. Takže bych se nebál ještě udělat si... jsem si nevzal to uhlí. Trošičku loučí bych si udělal. Tak, třeba stack a půl. Tohle dám sem, tohle nechám tady. Tohle si nechám na stavbu domů, to bych asi neřešil úplně.
Ale nechci, tohle zatím taky nechci, nechci, stromy si nechám. Nechám, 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 nepotřebuju, meč, tohle taky zatím nepotřebuju. Uhlí si nechám, kýbl si taky nechám, tam si dám vodu. Zás pustem mě, man. Tak a co vy hrajete pěkného, třeba pochlubte se, nějaký úspěch herní, třeba zrovna, třeba v Hunterovi. Já ne, počka, teď jsem, co on to říká, já vůbec teď jsem, možná řekl něco hroznýho úplně. To tady zalesníme, protože toho dřeva bude potřeba asi hodně. Holy, ty jsi divočák, ne, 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 tak krafák, to je, hele, to je legenda, to je legenda v podstatě. A Jurika hrála odpoledne. Minecraft, Monika Vol, zdravím, ahoj, čau čau, zdravím všechny pochopitelně ještě jednou. Já si myslím, že nikoho neurazím tady tou hrou, aspoň doufám, že rozumní lidé tuhle hru stále považují za velice dobrou. No. Někdo by tady minule psal, že lákám dětské publikum, takže já doufám, že ne. A dokonce možná plánuju, že dám, že si sem dám 18+. Takže já tady opravdu nechci mladé dětské publikum, nestojím o to. Nemám takovému publiku co říct. A ani od něj nechce nic slyšet, že nemám potřebu. Tak, jdeme stavět něco. Ať je to urazí nebo neurazí, to je jejich věc. Tak se do toho dáme. Nic jsem si neskoušel dopředu, že bych si připravil nějaký to, ale takovou vstupní bránu, nějakou dřevěnou konstrukci. My jsme se mohli dát, to ničemu neuškodí. A asi bych zas tak neplýtval. A jo, tohle se hodí, ukaž, jak je to vysoký. Jo, to je akorát, dobrý, paráda. Takhle bych to nechal. Já jsem si teď trošku natěžil trošku obsidianu, tak na chuť. Jaká legenda, legenda ano, je zábavnější tvůj projekt. Jo tak, no, záleží jak to dlouho vydržím ještě, jestli neschořím plně. Jo, zítra bude Hunter, Hunter Bulťák zítra bude, ale nevím jestli v 7 nebo v 8, nejsem si úplně jist, ale sad 7. Já dám pochopitelně se upoutávku na ten YouTube, nebo jak se to jmenuje. Dáme si sem nástroje. Počkat, to bych mohl takhle zatím jen tak. No, necháme přírodně. O, asi takhle. Postupně bych to tady upravil. Jen tak se s tím trošku laskat, já bych to tam tak nehrotil. Teď jsem koukal na nějaké ty redstoneové obvody a takové ty věci, to bych taky časem chtěl zkusit. Jo, Jurinka je po druhém převazu, snad to zvládne. A
Mám studia, máš 8. Já taky něco mám zítra. Abych to stíhal. Jo, takhle bych to nechal, to je dobré. Tady bych nechal tu hlínu, jak to je, jako já tu podlahu bych asi upravil. Tady bych udělal klasiku, takový to, takový ten tunel směrem dolů. Se spádem s vodou a td. A tady teda už jsme v těch vysokých horách, nebo jak to tady vypadá? No by se to dalo asi nějak... V klasické hře myslím, že zmáčkáte F, já nevím, 4 a tam se vám to ukáže. Já si tady dám asi ty. Já si tady dám souřadnice, abych se dostal na tu 11. Třeba takhle. Jo, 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 to bylo dobrý. Takhle jsem to chtěl, tak. Jo, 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 takhle se to používá ty loučiny, kdybyste nevěděli, tak takhle. A už nemám. Takže další kousky. A už mám málo. Tyhle ty materiály, to je vždycky bída. No a tady půjdeme dolů, no. Klasicky. To se vždycky strašně líbí. kolik je tady práce na tom, rozumíte? To si musíte prostě, ale opravdu naplánovat, protože to se jinak nedá snad ani. Potom doděláme. Tebe si vezmu a ještě si teda, počkat, jak se na tom se dřevem. Chtěl by to ještě jeden ocelový krompáč teda mezi námi. F3 jo, když máš to F3 v klasické javičce, tady to asi nejde, ne. Co to bylo? Ne, tady to je pořád. Ten kostýlec blbne. Já ho jednou najdu. To bude možná na celý jeden díl. No nemůžu prostě, no nemůžu spát. Já nemusím, mě to je jedno. Nevím, s čeho udělám, ale schody. Teď se mi líbí to, že schody uděláte z jednoho bloku, takže si tady možná vypálím jeden ten stack. Vezmu si tyhle ty tři ty. Aha, mě nezabíjejte, prosím tě. Možná, že aspoň kamenný meč by nebyl na škodu. A lopata rozhodně. Pět, ne? Dvě. Do toho bych nerad přišel, o to dřevo.
To nepomůže, když zavřeš dveře. Pokud tam máš nějakého nepřítele, tak se jedná o ten dosah. Prostě dveře, ne dveře. Tohle nepotřebuju, tohle toto, a jdem dolů teda, no. Ale udělal bych si ještě kamenný krompáče, že tady nepotřebuju. La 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 la, aspoň dva. Jedeme. A kopáme pod sebou, jo? A jedem. Kopat pod sebou, to je základ, to si pamatujte. Kdo nekope pod sebou, ten jakoby nebyl. A nevím, jestli mám udělat rovnou takovouhle šachtu, ale to je strašně nadlouho, co? To, ježiš, tak to ne. To bych zešílel z toho. Nepotřebujem, takhle. Takže klasika, 11. patro je ideální pro sběr diamantů. To ví každý nováček, každý hráč. A teď si sem, já si s tím budu hrát tady. Vy se usaďte do svých lenošek, nebo co tam máte. Nebo pracovitovek. Ne, to nebudu dělat. A tu vodu jsem si nevzal, že ne? A já. A žebříky, jo. Tak jo, dobře, dobře, takže trachta začíná dneska dobře. Že já jsem si našel radši lehnout, jo. Takže znovu a lépe. A já bych, já jsem si to dřevo, a já jsem si dřevo vzal. Tak to uděláme tady u vchodu. Ach jo, ach jo. Takže bráčky, kolik? 24, to je málo. Jak jsme vysoko? 71, 24 je hodně málo. Potřebujeme 60 žebříků. Nazdar Pavu, čau. Tak jasně, kdo neschořel v lávě, nehrál Minecraft nikdy, přesně. Ježišmarja, si pamatuju, jak jsem schořel v diamantové výbavě. Kriste pane, jak já plakal. Spočítal jsem to dobře. 64,8, to nám vyjde. Jídlo relativně mám. Mám slepici sebou, potenciální. Tak, dobrý. Já jsem to chtěl původně dělat, řešit formou schodu, ale to je opravdu strašně zdlouhavý, jo. Hlavně potom, když se vstupujete dolů. A pak zkusím nějaký výtah udělat. Mým odborným poradcem je moje dcera, která má Minecraft malíku, takže... Ta ví jak na to. Nerad bych tady došel nakonec a zjistil, že nemám žebříky. Ne? No, nikdy nedělejte, nikdy. Tady podle mě může být prolákli na dobrých 300 metrů, 300 kostek dolů. 300 ne, no dobře, no, to bych kecel. Je tam 71 kostek. Jo, hole, tak přesně takový já dělám vždycky, no. Dám dolů cedulku, já nevím, 5 kostek vody a proletíš krásně, zastavíš se. Ale spíš něco nahoru potom vymyslet. Teď jsou tady materiály, které tě vodě nadznáší, takže... A nevím, na kolik je to kostek, takže... Musel bych se na to podívat. Nechtěl by to loučit taky občas? Tak... A nechci teda dneska zůstat celý den pod zemí, to ne, to bychom se nudili u toho, nebo... Aha, nedá mi to, prostě si to musím dát, aspoň jednou. To ještě, ježišmarja, my jsme vysoko strašně.
A až to dokopu dolů, tak se nás půjdeme podívat nahoru a nás tam něco vymyslíme a tak dále. Zatím žádné nebezpečí, jak si říkáte. No tak příště už půjdu normálně kopat pod sebe. Bang, láva, bang, propadliště. Všechno bang. Taky u vás prší, no pršelo. Nahoj, Kevare, čau. Jo, jo, z těch kartů, jo, výtah, jo, vím o něm. Sice teda jsem ho nikdy nedělal, ale vím, že se něco takového dělalo. Ale ta hra je už jasně kreativní, to je to, co já na ní ocením nejvíc. Že tady dokážete myslet úžasné věci. Ono se třeba dneska už se dá říct, že už se toho tolik myslet nedá, ale... Ale já už jsem to třeba všechno zapomněl, tak si to můžu sám rád znova, že? Zkusit. Tyjo, to je pěkná hloubka, ale kdo to udělal? Jak jste na tom dneska? U vás neprší. Čau, šibi to. Já se dneska strašně ospal, já bych furt spal. Jak je to s vámi? Mám tady něco k pití, nemám. Já jsem dneska úplně chcíplej. Jo, teďka jsem psal, no, teď mi ukazovala včera dcera, že věci, i kámen stoupá nahoru ve vodě, což je teda velice zvláštní fenomén. Já bych řekl, že to je hovadina teda, jinak lidově. Ale to se nedá nic dělat, já to vývojářům asi nevymluvím. Ale pod vodou je přece ten lávový prvek, který vás tlačí dolů směrem a pak je tam nějaký ten korál a ten vás vynáší nahoru a s tím by se možná dalo pracovat. Ty spíš celý den, tak já možná beru antibiotika taky, protože já jsem spal taky celý den. Téměř. A nevím proč, prostě jsem úplně zrychtovaný jako divočák. Tak konečně nějaké zdroje taky. Neuvěřitelný. Aha, o, tak tam dojdem. Teď moje periferní vidění spatřilo žebřík, ano, tady. A to už možná bude hodně 14, 13, 12. A jsme doma! A jsme tady, babi! A tady nám něco. Jo, to bylo slouče, já myslím, že tady je. Tak, a jsme na 11. patře, už to můžu vypnout. To tam nedráždilo vaše oko. No tak paráda. Takže tady můžeme pracovat, tady může být náš důl. Tady jenom trošičku rozšířím. Ale tentokrát bych to chtěl dělat jinak. Tentokrát bych asi chtěl mít sklad nahoře až většinu věcí nahoře. Já většinou pracoval v podzemí a to asi není úplně ideální. Kde jsem řešil hlavně ten vnitřní design. No tak pojď. Ne, počkat, tam ještě jeden kamenej, tak pojď. Teda potřebuji odkopat.
Dneska dokonce hraje hudba, překvapivě. Tak, to je docela dost uhlí. Možná jsme narazili na dvě na sebe navazující ložiska. A už je konec. O, možná to bylo jenom jedno. Se mi to asi zdálo. Tohle zadělám. Jak jsem nainstaloval tu Javu, tak se mě hned napadlo, že bych si dal technik, ale to už já nevím, jestli bych na to měl morální sílu. No, morální, spíš vůbec fyzickou. Když bych se všechno naučil. Opět znovu. Tak pro pohodlí si něco sem dám. Tak trošičku jsem tady doufal, že tady narazím na vodu, ale zjevně ne. Kterou jsem si teda zase opět nevzal, potřebuji ještě ten kýbl, no. Třeba bych to železo. Železo, přátelé. Drazí moji. Jaká je hladina smaragdu vůbec v Minecraftu? Vůbec netuším. Hej, pojď ke mně. Oni vyplavou potom, to je paráda. Tak jdeme nahoru, no. Já musím, počkej, tady bych si ještě teda mohl nechat zrovna toto. A potom budu směřovat teda tímhle směrem, protože tam jsou ty kopce. Potřebuju dřevo. Dám si sem aspoň cedulku. Kde pak je cedulka? Tady je to tábořiště. Takhle se nedělá cedulka. Jak se dělá cedulka? Už to zapomněl. Já mám málo bloků. Aha. Nebo se mi to zdá? Kde jsem to viděl? Ne, málo bloků. Já nejsem v tom. Tady. Ježíš Maria, tři. Dejte mi tři, no. A nechte to být. Takže klasika zase. Cedulka sem. Tak, napíšeme voda. Klasicky, ano, s velkým O druhým. Tak. Pure BD Craft, wow! Klukmacher, hele, tady máš určitě cíl, máš tady, musíš tady porazit draka, který je v úplně jiné dimenzi, máš tady vlastně, no teď nebudu říkat kolik dimenzí, protože úplně přesně to sám nevím, ale minimálně tři tady jsou dimenze. A jinak tady máš pár ještě menších takových polobosů. A je, jako dohrát to celý dokonce, to znamená, zabil jsem draka, pak hra nekončí, budeš pokračovat dál.
což je taky fajn, tak to trvá strašně, strašně dlouho poměrně. Když to úplně neznáš a nevíš, co přesně máš dělat. Když to znáš, těžko říct, nedokážu odhadnout, kolik by to trvalo, hodin. Tak dáme si palec železí na ten druhý kyblik, ať to nemusím dvakrát, a tam bych to fakt viděl, tam bych to viděl. A můžu si toho blbnout. Ty, jsem do toho zase vles, jo. A můžu si toho blbnout, že můžu si stavět, prostě obrovský Lego, no, tak. Já ho neměl, když jsem byl malý, jak si to prostě vychutávám tady, no. No tady změnil od minula, by se to zdalo takový divný, přímě. Veď, že to bylo divný. Co ty jsi zač? Co ty prodáváš? To ti dám? Mám 4, to je málo. Tak co tady s tím? Tady, počkej, jak to tady... Vy jste tady minulé mluvili o nějakém tom podchodě, což je super nápad. A já se tady pokusím někde použít, jestli mi to ta hra umožní. Nebo to rozestavení těch budov. Tady to úplně, tady mi to asi úplně neumožní, ale tady bych mohl něco udělat, tady sice sousedovi Jirákovi bude stínit to, že bych to přemostil odsud tam, to by bylo pěkné, ale tenhle barák musíme rozbořit, ne, nebudem nic zbořit. Nejsem takový, ale tady možná tady z téhle výšky by to bylo lepší. Tady to uděláme. Tady. Už to vidím, mám to evoku. Kdo to viděl první? Já to viděl první. Tady to vidím, takhle krásně to vidím. Nádhera. Tady bych to, jo, tady jsou dveře, jo. Tady by bylo toto, tohle bych tady nechal. Tohle bych tady nechal. Ještě bych to takhle posunul o jedno. Tak. A nebo vůbec nemusíš jít k tomu drakovi a prostě si tady blbnout do bezvědomí prostě. Můžeš mít svět, kde budeš třeba 300 hodin a nic prostě dělat nebudeš. I to je možnost. Hezký háček u toho možné. Jasně, tak když máš odehráno, tak pochopitelně ta motivace se ztrácí, tak to je u všech her, že jo? Každá hra časem přestane bavit. Já jsem taky třeba hrál Diablo 2, Lord of Destruction, nebo vůbec ještě ten základ. Hrál jsem to půl roku, odešel jsem od toho půl roku, jsem to nehrál. Pak jsem to zase hrál půl roku, úplně bez hlavě, do bezvědomí. No, tady to bude horší, no. Dobrý den. Aha. To jsem úplně nechtěl. Neříkej to, neříkej tohle, to já to pak budu opakovat a... Pak mě dají bán za to, že
Jak říkám, takovýhle věci. Tam se v tom koupe. Ty tady brousíš, podám, máš tady, přibylo ti tady něco? Počkej, já se musím podívat. Nepřibylo, sakra. Tak makej, já potřebuji, jestli tady něco přibyne nebo ne. Je to furt stejný. Proč jsem to dal sem? Důvod? Tak, každou chvíli bych se převlíkal, tady pořád padám do vody. No moc na to nekoukej, teď ti zruším schody asi, hochu. No. To bylo pořád, že ti to nevadí a najednou, veď? No, nevadí, tady můžeme nechat. Ty hlasy těch vesničanů, ty jsou šílený, co? Anselmo, to mi něco říká a ten skončil kvůli z rodinných důvodů. No pochopitelně no. Nazdar Kougi, ahoj. Ještě kočku bych si mohl ochočit, doufám, že není tak hloupá, aby lezla ke creeperovi. Hop, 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 dej to po každé někam jinam. Tak to máme rádi. Asi ti posunu barák, ochu. Nechci tě děsit. No máš štěstí, vyšlo to akorát. No ale budu muset udělat ještě jednu cestu tady, protože tady jsou dál, počkat, tak aby to mělo nějaký smysl a význam, tak tohle význam asi nemá, abych tady měl tuhle bednu. Tak tady, jo, tak tady to řešíme dál, takže tady bude přístup k tomuhle baráku, ale tady bychom to mohli zkrátit tady ještě cestičkou. Tady se napojit, co říkáte? Ta. Jako kdybychom hráli SimCity, ale trošičku z bližšího pohledu. Tady řešíme dopravu, že? Výjimečně, jo, výjimečně tady pohladím rukou. Tak. Že tady bude další cesta. Tady bych to měl nějaké lavičky u vody a tak dále. Ach jo, to je roztomilé, že? Ale jak? No hochu, mi děláš radost, jak to tady si musím udělat. Udělat lopotu, mě zabijete. Já mám nějakou cukaturu v ruce, nevíte čím to bude. Asi jak jsem hajal s chviličkou ještě. Jdeš trénovat Huntra, jo holi, tak se měj, čau. Nazdar Hambalado, čau čau, zdravím tě.
Ježiš, koukej, co šílíš, on si kupuje nějaké headsety, co když zítra umřu na něco a žádné multiklání v životě nebude. Já potom nevím, jak to vydekorovat tady ty schody, ale uvidíme, no. Třeba mě něco napadne a pak a zase nebudu v noci spát, Kriste pane. No a tady to ještě musím pořešit. Díky za to, že ty schody se vyrábějí z jednoho kusu. No tady to bude problém, to tady asi vlezem do toho baráku rovnou. Takže... No, tak vás tady je dole asi, co? Počkat, takže tady to povede. Bych začal už tady. Tak je to vysoko, dost. Mě to tady moc nelíbí teda upřímně. Tady bych chtěl, aby to bylo průchozí, ale to se mi asi už nepovede. No jedině se tady do toho zakousnout, no. A tak to asi nebude problém. Co to bude? Dvojcesta? Ne, troj. Ale tohle by šlo. Jeden, dva, ještě o jednu nahoře. No, počkej, já jsem říkal, to je trojka, viď? Ale to podáš sem. Cože? Ne, nic tady nebude. Au, ať jsem se zabil, mále. Chtěl jsem si skočit. Já věčný, nevím, tyjo, jsem se těmi z poránu. Tak jako poránu mám pocit, že jsem jako věčně už to dokončil všechno. Já si musím, počkej, nebudu dělat prut, já si musím ochočit kočku. Mě by to Maxík neodpustil, že jsem si neochočil kočku. Dobrý den. Tak jdeme asi dělat něco jiného, aby jsme se asi trošku spružili, protože teď jsem tam... No, hele, za chviličku to bude pěkně. Ježi, co tady vyrostlo. Proboha. A jak pak se dělá prut? Na to potřebujeme vlákna, myslím, tady ty máme. Pírko ne. A... Děkuji Šmajdalfovi za follow, díky, ahoj, vítám tě. Vítej v Mordpartě. I moje noha kvalitně nahradí tu buvolí, když se dobře omotá kabel okolo nohy. Prut. Jo, tři dvířka, jasně no. Jsem skáky špatný, tyjo. To furt mrská mě kam jinam. Hlavu mám na stranu, to vypadá, že za chvilku asi padnu na bok. Co jste mi udělali? Šmejdi. Kámen si nebudu vyhazovat. Zlato, pojď na to. Sklo si nechám. Kyblík naplnit vodou okamžitě a střelbitě. Tohle jablka si nechám. Brambory. Vejce si, co, proč si ho nechávám? Na dort.
A vzhledem k tomu, že už asi tma, tak půjdem dolů. Na ryby se tím vykašlu. Jo, ale tu, abych potřeboval tu vodu. A potřeba bych železo, hlavně. A tak já tam prostě dvakrát vylezu, no. Klidně preferuji tykání, já vykání moc nemusím. Ani v reálném životě. Proč jsem chtěl mít dvakrát vodu, když potřebuji jenom udělat tady ten most, ten propad, ale já potřebuji dolů vlastně. Asi nejdřív udělám tady zásobárnu vody. Tak. Jdeme. Co nás tykejte mi, jestli mě někdo bude vykat, tak ho zabiju. Mariánský příkop, to jsme dneska vykopali tady, společně s vámi jsem to vykopal, protože kdybyste tady nebyli, tak bych se na to vykašlal. A šel bych hrát třeba, já nevím, co bych hrál, ale taky nejlepší bylo, kdybych nehrál nic. Už mi z toho hrabe, tak. Právě jsem rozbil kýblem žebřík, tak to už nevím, co mám dělat. Dobrý den, všichni zambíci, já nevím do všechno. Já nevím, jak to, dřív to bylo tak, že když jste tady byli ve vesnici, tak jste tady pochopitelně spamnovali monstra. Když jste tady spamnovali monstra, tak napadli zambíci vesničana a ten se proměnil v zambíka a za chvilku jste měli prázdnou vesnici. Důvod? No, aby jsme natěžili vzácné materiály, třeba diamanty. O, ty bezvěrče. Tak. Dneska, jestli nebude první diamant, tak nejdu spát. A vy taky ne, teda, pochopitelně. To stačí, ne? To je až moc. To jsem přehnal. Tak tohle bude, aha, tak ještě tady to udělám. Tohle bude vstup do našeho dolu. Kde se budou odehrát neskutečné věci. Dneska dcera našla, jak se tomu říká? No takový ten prostor v podzemí, kde jsou koleje, jsou tam, to bychom taky mohli udělat, ale to je asi přehnaný. Jsou tam ty výstuhy ze dřeva, aby ten důl nepropadl a je tam spousta pochopitelně truhel, která mají zajímavý obsah. Že jsme hráli takový ten skutečný Minecraft, že bychom museli stavět podle fyzikálních zákonů. To asi je to radši ne, to byl hloupej nápad, okamžitě jsem zapomněl. Zapomeňte to. Kdo to nezapomenul, zemřel. Tak jdeme, uděláme tady chodbičku, tak asi 30 000 kostek daleko a pak to uvidíme. Já to stejně potřebuji 3x3, protože kdyby tady byly koleje, jakože tady třeba nejspíš potom budou, tak to potřebuju, ne 3x3, ale 3 podlahu, 3 kostky, aby to vypadalo trošičku rozumně. I když by to nemuselo, ty koleje by mohly vést při kraji a jaký vlastně pravda. Ale čím větší, tím lepší, tím víc práce. Přeješ mi hodně štěstí, tak to je dobře. Je to dost nahlas, slyšíte mě dobře? Protože já mám pocit, že dneska mumlám trošičku ospalé a tady. A asi nechám tohle ten kovový krompáč, že aspoň je to rychlejší. Ale já bych potřeboval vlastně udělat důl takto. To znamená, aby jsme šli směrem tam. Pod ty hluboké skály. Vysoké skály, ne hluboké skály. Hluboké skály je taková zvláštní terminologie, poměrně známá mezi horolezci, protože horolezčata, že nelezte na skálu, která je moc hluboká.
slyšíte mě parádně, tak to možná ani jako úplně nechci. Ale, kdo pak je to tady? Tebe jsem neviděl v podzemí, ani nepamatuju, vždycky jenom u obchodníků. No jo, to je kousek. Ježiš, můj první smaragd po tak dlouhé době. No tak, co si dojetí? To úplně nevím, co mám říct. Teď ani potom. Teď to tady asi utnu, takže jsme na správné cestě, přátelé. Nebudu si kupovat smaragdy od těch vyděračů nahoře. Sám vyjdu jako pán nahoru a budu ukazovat svoje úlovky. Ale tohle je smaragd, ale já jsem chtěl najít diamant, takže ještě nechoďte spát, přátelé. Protože tady se budou hledat diamanty. A to je redstone, který nám bude pomáhat řešit ty technické problémy. Třeba kolem těch automatických farem a takové ty věci. Jinak se mu říká rudit tady v tomto případě. Ačka, teď nevím, jak to zakomponovat. Zřejmě jsme na správné stopě. A tak bych začal tady, až tady je. Tak začnem tady. Teď dokud mě... Aha, dobře, výborně, železo. Tak. Náš krumpáč se uživí. Podívejte, 3, 4, 5, 6, takže máme dva krumpáče. V podstatě, ve své podstatě. A klasicky jdeme. Ale. Co pak se nám to tady zelená v té temnotě? Ale to já na těch hrách miluju. Já vím, že jsem asi blázen, ale prostě tohle mě baví víc, než jít střílet někam do hry, prostě hlava nehlava. Tak tohle to je můj headshot, přátelé. Tohle to je. Dvanáct za odpoledne našla Jurinka, no tak to je krásné. No. Tak tím způsobem se to pochopitelně dá poměrně snadno. I když nemusí to být pravdou, že dneska na ní narazíme. Minule bylo vtipné přesto, že ty diamanty byly přímo v té základně, ale jenom o metřík nebo o jednu kosku níže, než byla naše dohlednost. Že dokud mi to nedojde, tak budu kopat. Já ty peníze, nebo ty smaragdy pochopitelně budu věnovat své vesnici. A já doufám, že najdeme ještě druhou vesnici, aby jsme to mohli propojit a třeba železnicí. Jako, rád bych si tohleto zahrál tak nějak jednou týdně. Na čilánek pěkně. Vy se taky počilujete pěkně, no hele, a je to tady, ten krumpáč si prostě na sebe vydělal neskutečným způsobem. Ale budeme potřebovat ještě hodně železa, hodně moc železa. Je pravda, tady odpadlo spoustu, počkat, mám ještě, jo mám, tak já to tady do toho dorovnám. Takže takhle budou dlouhé ty chodby asi. Nechal jsem to na náhodě, nepočítal jsem to na x kusů, nebo na x... Když jsem to dělal, na čanky jsem to dělal, to znamená 64 bloků jsem dělal jeden tady ten čtverec. Nebo tu chodbu dlouhou. Tady se si asi všimli, co to nehrajete, že každý ten krompáč, tady ten je kamenný, tak je pomalejší. Můžete těžit tam nějaké suroviny, potom ty těžší už těžit prostě nemůžete. Na některé potřebujete diamantový krompáč. Prostě já za sebe musím říct, že tato hra je prostě pro mě hrou her. Nebylo tomu tak vždycky, protože si pamatuju ještě verzi, první verzi, nebo no,
jednu z těch prvních. A... Tak to asi nechám. No, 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 ještě. Ale od té doby, co plave i kámen, tak už se neděje vůbec ničemu, přátelé. Konečně hry dostaly ten správný imaginární tvar a vzorec, kde kameny plavou. Výška 10 až 30, děkuju, Kevare. Takže přátelé, tady máme velice zasvěcovou informaci, protože řeknu vám jednou, že Kevare nelže. Emerald je tady ve výšce 10 až 30. Takže jsme na správném místě, dalo by se kopat i výš, ale to je tady určitě ještě, jo, tady to vidíte, tady to nemůžeme vykopat. My to vykopem sice, rozbijem. My to rozbijem, ale nezískáme z toho ten produkt, ten rudit. Musíme mít, to samé se týká toho emeraldu. Co já jsem říkal, smaragdu? Já nevím, jestli to je smaragd v češtině nebo emerald. Co je emerald, co je smaragd, nevím, netuším. Nechte mě být. Tak já se najím. A jedeme. Utopit 3 krumpáče. Počkej. Jo, 3 a v podobě krumpáče se mi utopila v lávě. Jo, je to smaragd, je, že jo. Abych to neříkal nějaké nesmysly, jako vždycky. To se prý Kevare změnilo, to s těmi dveřmi. Prý je to teďka dané ten postelí. Nevím, ale to není informace, kterou bych já sám někde získal. To tady myslím, jak to tady myslím psal. Někde to, tu informaci by získal, tak snad doufám, že taky bude správná. Určitě jo, jak by tady napsal nějaké nesmysly. Tak. Máme tady krásný vstup do našeho podzemí. No a teď je potřeba taky myslet nějaký ten design, ale já vůbec nevím, no. Třeba se na něco podívám, až se mi bude něco líbit, tak vám to řeknu. A myslím, že to je pěkné. Krásný vstup do našeho dolu. Není jako vždycky v baráku přímo, protože to děláte běžně, že si děláte vstup v baráku. No a teď jdeme lovit. Tohle byl pavouk, to bylo jasný. Tak a vidíte, že nastala neskutečná situace, kterou potom řeší několik desítek truhel, a to znamená, že je malý sklad. To bych ale pořešil. Napadla mě taková věc, takového přírodního otevřeného skladu, který by se táhl takhle po délce směrem tam k tomu sídlu. A s tím, že bychom ty materiály z dolu vyváželi pomocí vláčku. Já měl takový podobný systém na melouny, kterými, že jsem sklízel. Já jsem takovou farmu, byla strašně, já už jsem to jednou říkal, byla strašně náročná na materiály, ale byla moje. To nikdo nemohl kopírovat, protože to bylo tak blbý, že to nemohl nikdo kopírovat. Ale jezdil tam vláček a sbíral ty melouny a vyhazoval je ven pomocí pístů. To je právě továrna, já nevím, na absolutno, ale byla to normální farma na melouny. Ale fungovalo to a měl jsem radost toho, že to je moje dílo. Inspirované některými farmami, to musím přiznat. Počkej, jak se háže, takhle. Počkej, to jsem jí jako... Počkej, já jsem jich takhle jako chytil, nebo co to bylo? Ne, pravým tlačítkem to chytám. Vypadá, že jsem jí hitnul, dáme tu chudínku malou. A je to. Hele, že ona mi s tím jezdí. Co to je? No a teďka bude taky důležité udělat si enchantovací stůl, který nám bude očarovat věci, protože to budeme potřebovat.
Bez toho k drakovi asi nemá smysl chodit. Diamantové brnění. Diamantový luk. Diamantový luk asi nedá udělat, že ne? Ale luk prostě, který je očarovaný. Lepší šípy, lektvary. Ježišmarja. Ale to lovení je teda svěže. Svižně. Aha, teď jsem to řekl, tak to půjde pomalu teďka. Aha. Ne, ne. No a až si uvaříme dostatek ryb, upečeme, tak můžeme si pořídit kočku. To samé ryby. Dřív se stalo dost často, že jste vylovili třeba... Jednou jsem vylovil pstruh. Prut takové kvality, že se málem zešíl z toho. Pstruh. A tak běžně prutem, jak si vytahujete pstruh. Jinak jsem se včera podíval konečně na ten horor It podle knížky Stephena Kinga. Musím je pochválit. Musím říct, že knížku jsem četl a že se jim ta atmosféra a vůbec všechno to kolem, že se jim podařilo krásně zachytit. Teď jsem chytil leknín zrovna. Jo, vytáhla si rozbité zlaté brnění, ano, no, tak to je skutečně tak. Můžete vytáhnout spoustu zajímavých věcí, ale vidíte, že teďka je větší pravděpodobnost chytit ryby, což je v pořádku. Jako když ve Skyrimu zabijete jelena nebo pavouka a má tam prsten. No rozhodně jsem spokojen, máme 6x tresku. Kterou, jestli se nepletu, když hodíme, nebo lososa, když hodíme delfínovi, tak nás zavede ke skrytému pokladu. A já si to upeču, já budu takovej, že si to upeču, jak smutně kouká. Já to taky nesím ukazovat vlastně, abych byl korektní, že jo. Ježiš, abyste neplakali v noci potom. Tak, pro boha. Tak, máme tady toto, pečem si rybišku. Fugu prosím vás nepečte, nejste odborníci na fugu, může se stát, že se otrávíte, což je pochopitelné. Ty mě štve ten kostlivec, je někde tady, počkej, já ho najdu podle sluchu. Jo. Haha! Já vám dám, lišáci. Dá sluníčko, viď? Nemáš rád, viď? Tak pojď. A jak to, že kostlivec? Jo, ten taky nemá sluníčko. Mějte se, jedno jediné místo neošetřené hvězdicí. A hvězdicí. Co já tady kecám za kraviny? Proč mám 9 ryb? Neměl jsem jich stejně v 6. Loučí jsem chtěl říct. Tady vidíš to kouky, že už dlouho nevydržím. Je pravda, že Jurinka by tady nedávno naznačovala, že bych si třeba mohl udělat taky dovolenou z toho streamování. No, je to náročné při té práci. Co si budeme povídat? Takže teď můžeme spát jako miminka. Ale, strakáček tady. A mě to baví, ale je pravda, že když u toho mluvíte třeba 3 hodiny, tak už potom se cítím takový lehce rozdováděný, no. Chtělo by toto sedlo. Aby to chtělo poušť, tam v poušti, v chrámech jsou sedla na... Co to tady za krále? Co to tady jde za krále? A nedal nic, hajzlik. Šel jsem po něm. Teď už můžeme spát, takže já si jdu lehnout. Tady k pile, s kostí v ruce, to je moje stehenní kost, jsem si právě přeříz.
Pro boha, co mám s tou kostí? A někdo dostává pěknou sajdu. Co od kluci? Jo takhle, ty seš tady. Děláme si nějakou XP farmu z nějakých kostlivců a tak dále, záleží co najdeme. Nebo z těch malých pavoučků, měl jsem jednou takovou velice hezkou. Taky jsem se nechal inspirovat, pak jsem si ji dělal podle sebe. Když tam moc možností není, no, oni jsou na jeden blok. Jsou taky hajzlíci malí. Tak je světlo, tak nepůjdeme do podzemí. Šel tak nahlas. Tak Hazel, děkuju, ne Hazel, Hansel, děkuju za follow, pardon, vítej v Mordpartě. Ještě chci přidat teda jednou nově příchozí, i ti, kteří třeba tady nebyli ještě předevčírem, předevčírem, teďka je docela dost followů, za to strašně moc děkuju, ale ještě jednou upozorňuji, chováme se tady slušně, jdeme sem odpočívat na tenhle kanál. Takže se k tomu buď to přizpůsobte, anebo odejděte. Ano, děkuju za... A taky pochopitelně nemůžu vyhazovat tady mladé diváky, ale nemám vám opravdu co říct, jo? Tady nehledejte nějaké moudré rady do života, to rozhodně ne, ode mě vůbec ne. Ježka, tady jsme si našim tohodle. A rozhodně ne nějaká multiklání společná, to už vůbec ne. Tady se nám to krásně hodí, tady když to propojíme. Čekat, jsem schopen tady dát schod? Jsem, ale tady z boku to bude vypadat divně, takže já to udělám takhle. A tady jsme schopni, pokud ho nemáme, takže ne. A tady nám zase někdo řve. Jako brát tam tady nic nebudu, já si mám asi vlastní zahrádku. To je pro vesničany, že jo. Takže... Já se přiznám, že tady ten koncept, tenhle ten herní koncept, který jsem tady přijal, že teda se budu stát na tu vesnici, se mi strašně líbí. Ty se mi tady nelíbíš vůbec. A budu v tom teda pokračovat dál. A je tam tady hrozný bordel, teda neskutečný. Mám tady chleby, ty jsem teda ukradl vesničanům a to nikdo neviděl určitě. Tady bych mohl teda prodat to maso za ty ten smaragd jeden. Ale já chci mít svoje smaragdy, když co s tím masem, že zase schnilým. Tady mám schody, ty jsou mi k ničemu. No, zatím syrové, brambora. Chrpa. Jo, ono zase se beru, pochopitelně. Bych si mohl udělat nějaký ten odpadkáč tady někde. Ale kde? Tak potřeboval těch bažin a začít pracovat s nějakými písty, abych tady třeba mohl udělat si z lávy odpadkáč a aby mi tam nikdo nespad, tak už používat píst třeba, abych to zavřel, otevřel. Když mi stačil poklop jenom. Ale kde je láva? Je to nějaká lávo? Tak na průzkum by se mohli jít, co říkáte? Mám tam velký bordel. Ano, správně, Jurinka to jako žena to správně označila. Ale helejte, co kdybychom mi tady vystavěli takhle ještě... ano. Zachovám architekturu. A pojďme tady vystavit. Aha, tady já z toho mám opravdu hodně. Pojďme s tím pracovat, s tou architekturou. No, tady to je tady. No, není ani bordel, tohle to už je moc, to je moc i na mě. A to jsem nějaký bordelář. Kdybyste viděli můj byt, tak byste ho zapálili nejspíš. A pak byste museli být 14 let v izolaci.
to spočítáte na tři a udělal jsem tady čtvrtý kousek, tak to je naprosto úžasný. Abych možná se nebal udělat teda okénko, okénko lásky. To je kytička míru, ale bohužel nebude akceptována. Víte, tady neslyšíte, že by praskalo sklo, protože jsem to tak krásně obsekal. A tady tady okno dávat nebudu, to není klasika. Jo, to dělám se schválně. Jenom Dave, ahoj, děkujeme za follow. Já to nemůžu porušit, já to... Děkuji za follow, jestli myslíš ten texture pack, tak je to v názvu videa, Pure BD Craft. To bylo rafinované, počkej. 1, 2, 3, vchod, vpust, 1, 2, 3. No tak tady to musím udělat. Abych zachoval teda architekturu. Ještě půjdeme o jedno, že jo? Ještě takhle. Výborně. Já tam tady zůstal kus. Tak, teď už jste slyšeli, jak prasklo sklo. Na průzkum byste chtěli, viď? Já si to myslím. To rozbiju rukou výjimečně, hlavně mi za to netrestejte. No. A teď co tady s tím, že? To se asi takhle nějak napojíme. Počkej, jak to bude vypadat, když to udělám takhle, tak to bude vypadat blbě. Já teda se střeší konstrukcí nemám moc zkušeností. Ale se s tím pak poradím. Tak. Sousedům nebudu koukat, okna k sousedům to není pěkné, přátelé, to není opravdu pěkné. A tady máme taky kámen, že? Tak, výborně, tak jsme to trošku rozšířili. Aj, to bych možná teda, ne, sekerou, teda, kterou tady mám. Tady bych to mohl možná napojit, ne? A tady pořád přesouvám. Nebo to dělám jako tady vlastně, tady je ta propečka, tady je řešení, tohle je dvojdomek vlastně. Tady pro starší rodiče. Počka, tak to já se musím podívat. Že tady furt něco přehazuju. Lešení bych potřeboval. To budou asi dvoje schody proti sobě, ne? A začíná to kde? Tady končí. Počkej, to je tohle druhý odštítu. Takže. Rozhodně. Teď by to bylo takhle pitomně. Jak to tam je? Počkej, tohle je jeden, tady je středovka, jeden, dva, jo.
Ne, a tady jsou dva bloky klasický. Co to je tohleto? Jak to tady je? Aha, to je z půl bloku. Tak to je jiná. To je pěkný. No jo, a to je ten předěl. Aha, chybička se vloudila. Já jsem bez předělu. Jakou hraješ verzi? Poslední, ale jasně, Windows 10, no. Poslední. Windows 10, no. A prší nám sem ještě ke všemu. Tak to tady vyřešíme, když tady nebude předěl. Takže tohleto musím zrušit. To rozhodně. A sem bych teda mohl dát kostku. Ne, sem to musím dát takhle. To myslím, já jsem to rozbil teďka. Víte co, já tam dám plochou střechu a bude to. Já se s tím nebudu mazlit. Uhni. Dáme tam plochou střechu. No a je to, pak to pořeším. Tak, teď byl nejkrásnější okamžik v mém životě. Cokoliv jako kostka, tak hodíme sem. Ježíš, kde je můj sklad, který jsem stavil předtím, že já to opouštěl. Hraju solo, solo to hraju. Muťák jsem si nedovolil. Sem nahážu všechno ostatní a pak si vyberu, co budu chtít si vzít sebou. Tak, paráda. Ještě, že se nám nekazí jídlo, to by byl bordel. Tak teď se vyspím. Nebo kolik je? Nebo už... Aha, on je poledne teprve. Co jsem tady měl? Tenhle meč je completo a lopatu jsem tady, tu jsem si sem dal, tohle nechci. Vlastně chci, protože to potřebuju, ale teď ne. A měl jsem tady chleba někde, chleba. Tebe nechci, louče mám, ale nechci jich tolik. Kýbl s vodou, kdyby náhodou. Krumpik. Pec ryby ještě. Tak jídla je dost. Poledne není ideální na procházku, tak ještě jdu něco dělat. Tak, vraždící keře. A počkej, chce ta kočka pečenou rybu nebo čerstvou? Jestli chce čerstvou, tak ji zabiju. Je, hele. No! Byli jsme svědky, přátelé, neskutečné události.
Byli jsme svědky rození nového vesničánka. Malý zelenooký Kamil se nám tady narodil. Nazdar Kamile, jak se máš? Co to tvoje hranatá palice? Jak se daří, ty chlape jeden? Já mám takovou radost. A slyším tady kočku, modročku. Ty, co to je za hajzlíka? Tak. Jo, hola. Jakej myšák je tady opřený. No, se bál. Tady to se mi tady nechce nějak rozšířit, ta tráva. Chce čerstvou rybu? To je potvora. Tak já to všechno peču. Všechno peču. A tady je kovář správně. Jo, jiskra unikla, že? Od kovadliny. Malý odštěpek, rožavené ocely a očko je pryč. Za 15 uhlí smaragd. Ani omylem. Ještě budeš prosit, až přijdu jako pán s plným měšcem. Tohle se nepovedlo. To nevím, jestli to tady zvládá někdo. Musíme to připravit. Já už sebou nic nemám, to je špatné, ale... A tak už to zvládne, ne? Jo, to už zvládne. Tak jak tady dál? Tady dál máme další domek. Tady je ta zemědělská usedlost, ale tam se dostaneme tudy. Au, počkej, ne tudy, tudy. Tady vyjdeme nahoru a tady bude... Jo, tady to už máme připraveno. To znamená... Takto. A tady bude kamenná konstrukce. Přátelé, poprvé v historii této vesnice sem přijde kámen, který překoná tuto vzdálenost. Pochopitelně zcela v závislosti na tom, jaké fyzikální zákony tady panují, tudíž téměř žádné. A tady bude most. Mostní konstrukce, která zcela zastíní zahrádku mladého Mojmíra, který přináší vesnici tolik důležité potraviny. Tady potřebuju schody, že? Tak, výborně. A nám to ještě doroste. No a až zapadne sluníčko, tak půjdeme maličko se projít. A jdeme pro tu čerstvou rybu, já chci tu kočku sebou. Takže věci zcela nehranaté jsou zde, takže vezmu toto, tento prut AK-45. A skočím tady přímo, já se nebudu bát tady s rozeběhem. Já to mi nevyjde, tak to se zabiju asi. Ne, dobrý. No a bažinu jsme měli až na tou vodou, že? Zpátky směrem tam, kde jsme se narodili. Ah, sakra brzo. Tam já budu potřebovat ty slimy. To, že ten píst... S tím povrchem oslizlým je právě naprosto ideální pro některé ty konstrukce. Tak kde je kočička? Kočičko? Ale to je fešnej pán, ale. No jo, to je tady s tím tím, no. Tohle by se možná hodilo, za ty smaragdy dostávat toto. Protože to budeme potřebovat na vylepšování předmětů. A to není žádná sranda. Aha, tamhle se nám dva, a já nechci, co tam dělají. Že by další milovačka, já se tady schovám do roští. Jo, tak to jsou jenom vegani, si tady předávají mrkve. Ale to není příjemné. Nějaká veganská schůzka na úrovni. No, já myslím, že to zvládnete už, ne, vylíst ven.
Tak jo. Mycí. Mycí. Tady to musíme ještě nějak udělat, aby se dalo chodit. No byla možná nahoře. Ta je hnusná tohle, ale... Jo, takhle to bylo málo, jo. Ježiš, kolik zase potřebuješ. Počkej, já si ji možná flaknul, ne? Jakže jí to mám dát, levým nebo pravým? Ne, pravím, pravím, tlačítka. A pořád málo, jo. No, počkej, tak to jsi mě naštvala teď. 24 diváků se neustále dokáže dělat tuto hru, já si myslím, že si ta hra zaslouží. A že se jako... Potřeba bych se napít prostě. Nemáte něco k pití? Alfa kusáku, děkuji ti za follow, vítej v Mordpartě a pojď se podívat na ten náš Minecraft. Staráme se tady o vesnici. Pozor, vlak. Hele, ta kočka chodí za mnou už, nebo ne? Protože teďka těch vesnic strašně moc přibylo ve hře, ten survival efekt byl poněkud degradován téhle hře, protože spoustu věcí jste dříve nezískali, ale teď prostě je máte přímo před nosem, protože nelze se nějakým vesnicím vyhnout, prostě na ně narazíte. Takže takhle to je, přátelé. Takže jsem vymyslel takový osobní vlastní přístup ke hře. Teď mě ne, hele. To dělal z toho malýho, co měl na sobě? To je sice hezký golem, jak se tady, nevím, jak se sem dostal. Ale tady dochází k inva... A tady to je nějaký mariňák. Takže uhně, já se jdu vyspat. Ježiš, to zase tady otravuje, jo, creeper. Under Pressure, to je hezká písnička od Queen, to se mi líbí. Kapitáne, jdeme spát. Šibi to, než se chce do práce, měj se hezky, užij si to v práci, teda užij, no, v rámci možností, pochopitelně. A jdeme se projít, já chci tam tím směrem jít. Jídlo máme, všechno máme, prud si vezmu sebou, kdyby náhodou, tak nalijeme ještě nějaké ryby. Creeper nám neumře jen tak, mě mají, počkej, ta vesnice ještě pokračuje tamhle? Jo, vlastně jo, to jsem věděl, takže toto ještě musíme pořešit, tam je druhá kovárna. Tak to bude nářez na kovárně asi. Jestli přijdou všechny sestry, tak uvidíme. Nebudu hrát multiplayer zatím. Zatím já na to nemám teď v tuhle chvíli prostor ani čas, nic takového, ale nevylučuju to do budoucna. Tak a tady bych teda chtěl nějaké to sídlo. Ale to bych teda ten server potom asi na té javě, protože tam je víc možností, jak si s tím pohrát asi. A to ještě musím prozkoumat. Najdu potom tu moji vesnici. Snad ano. Asi tady dám...
Několik loučí. Já bych docela rád našel nějakou poušť. No, cestou by se, nevzal jsem si nic pořádně. No, tak vykutám tady nějaké to uhlí. Ale i tak upozorňuji, že kdyby teda nějaký ten server byl, tak zase by tam byl přístup 18+, pokud by byl zájem. Abych si vůbec strašně rád jsem dal 18+, ale já mám obavu, že to začne přitahovat diváky, kteří vyhledávají takové kanály, aby si mohli pěkně zanadávat a zakrucifixovat, což teda já tady nebudu trpět. Nechce nic oskenovat, to se pak pozná, víš co, to stačí, když takový člověk promluví. Človíček, nezralý, neutrmácený životem. Já se vždycky musím otočit, abych se dokázal, to je nádhera tady, abych se dokázal vrátit zpátky, ale víte, jak to vypadá ve dne, jak to vypadá v noci. Co si budeme, přátelé, povídat? Ale. Co to vidíme, oko? Další vesnice, která... Tady by se krásně dělaly koleje, prostě skrze ty hory. No to je úplně nádhera. Já to vidím, co... Vidíte to taky, přátelé? Já to prostě vidím. Já se musím jít přivítat s novými sousedy, ostatně nepošlou někam. No to je nádhera, Už ta mrkvička, jak mě láká. Tam je ta stavba nahoře zajímavá. A hlavně teda... Což je pozitivní, nevidím nikde to sídlo těch nájezdníků loupeživých, takže... To je docela příjemná zpráva. Tam je to nějaká akademie muzických umění. No zatím se nic nechystá ještě, protože toho je teďka spoustu a... Nechci nic slibovat, tam dokonce máme kašnu, kterou tady někdo minule chtěl strašně moc, ale takovou opravdovou. My to máme jenom jakýsi, a vidíte se na té skále, jak to je. Tak to je nefunkční vesnice v podstatě, no, takže moje radost trošku opadá. A tohle to je, trošičku jinak řešené. Aha. Dobře, tady vidíte na vlastní oči, najít vesnici není žádný problém, to co dřív bylo neskutečným problémem a vesnice byly od sebe třeba 3000, 5000 bloků. Ne, tak si z toho nedělejte srandu, sami nechcete, aby tady byly děti, chodili sem koukat a říkali ty svoje pravdy životní, tak si z toho nedělejte prču.
Tady máme svrkáček, dřevo. Lama, pozor, lama. Co chceš, lamo? To je ta ryba, jak tam má ten křížek místo oka. To je depresivní. To neměl ukazovat se. Mrtvé věci se mrtvá zvířata se nesmí ukazovat veřejně. Mrtví lidé ano, ale mrtvá zvířata ne. To s tou nad člověkem. Já jsem si dneska koupil. Jo, to musím říct. Já jsem přišel do obchodu a měli tam, jak se to jmenuje, ta dunajskou klobásu, takovou tu opravdu trvanlivou. Měli za kolik, asi 90 korun kilo a paní prodavačka mi ještě smutně říká, já bych vám je ani snad nechtěla dát, pýte se, jak jsou crklí, přátelé. Ta klobása byla ukázkou kvality, byla krásně řádně vyschlá a za tak nízkou cenu, přátelé. Ale to je nádhera. možná jsem blázen, ale mě tohle to dělá strašnou radost, to Minecraftu. Já vím, že to je virtuální, je to nadefinované náhodně, ale podívejte, jaké krásné přírodní útvary nám tady přineslo RNG. Tady nám dokonce hoří, to schoří, no. Tady neschořil celý les. Tady jenom jeden strom to schořet může. A to byla taková nádhera, tak jsem si koupil 2 kila těch klobás. Takže to je neskutečné. A 2 jsem hned snědl. To jsem si pošmák. Krásná vyzrálá chuť a bylo to prodáváno se slevou. To by mělo být prodáváno s přirážkou a ne se slevou. Nevím, kde jsem už, ale... A? Jaké si náznaky? Ne, to nebude poušť. Máme nějaká velká jeskyně. A já tamhle vidím ten náš zobec, který se zdvíhá vysoko k horám. Kolik je? Poledne? 11 hodin. Tam jsme koukali, že jo? Tam nic nebylo. Takže příště ještě... Máš 50 kg... Takhle, je pravda, že to je klobása kupovaná a že teda... Má to svoje hranice, ta chuť, ale... Já jsem z toho radost. A máš doma 50 kg domácích, tak to teda, přátelé, závis skoro. Ne, já nemůžu, ale já jsem teďka přibral zase. Jsem 3 dny doma, už jsem přibral, to je neskutečný. Jinak hlejte, tvůrci Portal Knights, obejte se, hele. Prostě, jo. Je to jednoduchý prostě plavat, jo. Hleďte, jenom držím šipku dopředu a jo. Mezerníkem nahoru. Kdybyste chtěli poradit, tak. Co tady dělá koslivec? Co tady dělá krumpáč v mojí ruce? A? Počkej, jsem nějak rychle setnilo, ne? Já myslel, že... Aha. Já nevím, kde jsem. Já nemám přehled. To je potřebuju, pojď sem. Na knihovny. Nemám to rád. Takhle v lese. Slyším toho pavouka, jak jde za mnou, hajzlík. Nejhorší, že když takhle běžím, tak mi ubývá sytost. Jo, v lese, beru všeru, nese v lese. Hoši, já rád bych s váma tady bojoval do nekonečna, ale z vás nic není.
V okamžiku, kdy máte vesnici, tak bramboru nepotřebujete, tak nemá smysl s vámi bojovat, kromě teda XPček. Ježiš, ty lezy jsou hnusný, ty se vždycky trefěj. Já se... Jo. Tak jsem tady vypěstoval pár keřů. Já si radši vezmu rybu, kde mám rybu? Tady. Tam mě zasytí víc a hlavně ji nebudu zasazovat. Nebo to jde? Ne, nejde. Takže příští výprava byla tímto směrem. Nebo tímto směrem, protože tam jsme to prohlédli, tam teda vesnice, to je nádhera. Takže to bude, ježiš, to je projekt. To nikdy nedokončíme. O jídle tež až poeticky hovoříš, až je z toho velká chuť, ano, prosím. Já také mám právě, já mít velká chuť. Tady nevím pořád, já to nějak vyřeším ještě. Za kamerou to vyřeším, pak vám to ukážu, to bude hrůza. Tak, jsme doma. Vyspal jsem se, trachtal se spíš rybama, takže jsem mrtvej v podstatě. Já nevím, jaká je populace tady, protože tam je ten showman. Pojď ven. Ale jsem to ještě nedořešil. Ty ne, no, ale co se dá dělat? A ty pojď ven. Dokážeš to? Nebo ti mám jednu švihnout tou sekerou? Mě se zprobral. Nazdar, smutná krávo. Tady jsme to osvítali, vidím ještě uhlí. Tak a jdeme na ten diamant, protože nepůjdeme spát, přátelé moji drazí. Já vím, že vyplujete, protože vás tady nikdo neudrží, ale... Mně přijde, že uhlí ho je čím dál méně v této hře. Přitom myslím, že přidali množství uhlí na ten jeden zdroj. Ale jak člověk to tvoří třeba právě z toho kamene, tak neustále přepaluje a nikam to nevede. No teď ušetříme aspoň za schody, což je takový krásný dekorativní prvek, až po 11. No to už tady nebudem nikdo. Tak. Sebral jsem to, nesebral, jako každé uhlí, dobré. To mi tady nestrácejte uhlí. Au, jedna ryba, dobrá ryba. Tak a jdeme na to. Akorát to vyšlo výborně. Bych to ještě ostali. Jo, tady větší tma vlastně v podzemí. A jdeme na to. Mám kropáče, nemám, nezal jsem si dřevo, nevzal, takže zase půjdu nahoru. Ne, běž pěkně spát, kolik stáváš? 5, viď? Prosím vás, vy co stáváte ve 4-5, tak běžte spát, abyste byli se mnou do půlnoci dneska. Čekej, ob 2 nebo ob 1 to dávám? Ob 2. Tak to okrát vyjde tady. Jo, ty nejšpečkej zvětý nemocenský vlastně. Jo. Ob dva to stačí vlastně, to vidíme z každé strany. Dobrý den. Abych si měla, ježiš, proč já jsem vzal to dřevo? Jsem takový jelimán, protože jsem to všechno vyházal nahoře. A tak si to dáme ještě jednou, já tady nebudu kopat se železným krumpáčkem. Já jsem si říkal, když budu tu dovolenou, jak si krásně zahraju třeba i sám a vůbec jsem se k tomu nedostal. Vůbec se k tomu nemůžu dostat, to je peklo. Tady vodu, jedno štípnutí, veď? AK-47, no jestli. Co tady? Asi nic nepřibývá, to víš, že ne. Tak to tady ty vesničení dělají, co tady pěkný čemu. Asi já to budu muset dělat nakonec sám. No, tak jo.
A já jsem si myslel, že oni tady budou pracovat. Nazdar, už jsem z toho dostal konečně. A si vezmu asi teda truhlu, vezmu si takhle dřevo, půlku. Vezmu si kamení asi nepotřebuju, toho tam mám dost. Mám tady docela dost rudy. A mám, uhlího mám dost, takže tohle by mělo stačit na nějakou dobu. Ale nevím, jestli já vzít to železo všechno, to tam najdu, že jo. Jinak jsem si nainstaloval Might and Magic 7 a v jednom z krásných večerů retro se na ní podíváme na tu hru. Zas mi dalo zabrat, než jsem to tak nějak dal dokupy, protože je to hra stará. Ale nakonec se to podařilo. No teda, myšáku. Tak, kolik padá? Jeden. Ty, kecám, zase nedělám to, co chci, tak. Tak křtina měla být zasazená. Sakra. Uděláme si krupiky. Tak, jdeme. Nemám čas vůbec. A mě totiž začínám trpět takovou věcí, kterou, na který jsme se třeba shodli i s kolegou Lexou, že v okamžiku, kdy si sednu k nějaké hře, kterou bych si třeba sám zahrál, kterou nehraju normálně na streame, tak si hned říkám, z toho by mohl být pěkný obsah. Nazdar horníku, ahoj. A prostě po chvilce od toho odejdu zcela bez zájmu. To je peklo, je to dar i prokletí, ale spíše to prokletí teda. Tak najdem diamant a končíme, jo, dneska. Takže takhle to je. Já si to prostě už nedokážu jako hráč, jako takový, jako civilní hráč, to už prostě nedokážu užít. Nemluvím, že tu hru neustále hodnotím a... Nevím, no, je to divný. Z tohohle pohledu, kdybych tohle věděl, tak snad nikdy asi nezačnu takhle streamovat a dělat let's play, protože z tohohle pohledu je to fakt smutný. To se neboj, to než najdem diamant, to taky možná ještě budeš prosit, abych skončil. Kdy už bude konec, tady už tam začíná. Tady už začíná táhnout na nohy. A, výborně. A zase mi nelíbí ta velikost toho levelu. Už by to docela chtělo ten enchant, abych aspoň při tom dolování měl nějaký ten odraz.
No ale pochopitelně základem toho je najít diamant, že jo? Bez toho prostě žádné proměňování levelů v nějaké enchanty nemá vůbec... Není možné ani, ne? Že nemá smysl, není možné. Může se klidně stát, že ho nenajdeme dneska ani. A to i po několika letem kopání. Ta, pa, pa, ta, ra. Jo, jo, jo. A co to dělám? A nejhorší je, když mám streamovat a nemám chuť hrát. To je nejhorší. A to je někdy vidět, ale no. A když se něco slíbí, tak to musí splnit přece. Nejhorší je to po práci, když mám tu 12-hodinovou směnu. Vlastně od 5 jsem na nohách a pak jdu rovnou streamovat v podstatě. Bez nějaké půlhodinkové přestávky. Tak musím říct, že někdy toho mám plný květák. A jsem to přeskočil. Abych potřeba, aby na myši bylo všech 50 tlačítek, abych nemusel vůbec používat klávesnici. Teď jsem je razil dopředu, aniž změnila se textura, je tam teda hlína, ale kdyby tam byla lava, tak já tam snad normálně skočím. Tak zatím nic, no, takže já myslím, že jsme asi skončili dneska. Ale nějaké hloupé smaragdy, o které nikdo nestojí. Ne, pojď ke mně, pojď. Jeden? Tyjo. To je ale, pojď tady do pelíšku. Další levely. Dáme si další tyčky a další krumpik. Já jsem si možná všiml, je to pravda nebo není, když hrajete Javu, Minecraft, proč je tak různé, proč to není stejné? Tak, co je tohle? Jo, to je píst, jo, jasně, no to budeme potřebovat. Pozorovatel, podavač, dávkovač, to se ještě vyžijem, varný stojan. Že to vyrobí ten předmět, i když ho nemáte úplně v té, že nemáte ty suroviny v ruce, ale máte základ těch surovin v ruce. Že třeba rozloží blok stromu, ale ne, tohle nechci. Ale možná se mýlím, možná se mi to zdálo jenom. A tak to by zase bylo úplně jednoduché, to už by nás to ani nebavilo, abych plakal. Vy taky. A víte, že já umím plakat, když chci. Ať ten diamant najdu, já chci ještě něco dělat ve vesnici, já chci tam ještě dodělat ty schody. Bylo by hezké, kdybych tady v té tmě si ten diamant rozbil, ale ono bych poznal, protože ten krompáč by měl strašné obtíže s tím. Já se vrhám... Ole, ale!
Tak to je příjemné překvapení, přátelé. My tady ani nepotřebujeme oko Endermana. My jsme někde u portálu. Do Endu. To je neskutečné, kde to je? Je to tak nebo není? Já to nevidím, kde se tady vzal? Nebo to je náhoda teďka, že se ukazují? Jak se jim říká tady těm hajzlíkům? Já jsem úplně plný dojmu, ty ne, Vojtěchu. Jo, Silverfish, ano, přesně tak, děkuju, horníku, děkuju. A ty se přece objevují pouze v těch hradních prostorách, kde se nachází portál do Endu. Ahoj, Asasiku, já hraju Windows 10. Ale říkal jsem si, že bych si dal nějakou tu monument mapu, tak to bych si dal na Javě, ale musím nějakou najít, nějakou hezkou, ne příliš dlouhou. To bych si dal, to mě strašně bavilo svojí doby. Ale mám tam texter pak, jo, tak to nevypadá normálně. Teď je možný, že tady nemám ukončení. Jak to tady vypadá? Kolik ještě bloků? Jo, jo, mám, úplně přesně. Takže tady byl někde ten Silverfish, jo. Tady se to musíme pamatovat, protože tady někde kde to bylo tady, že jo? Co se bude lek? Ale tady zabugovaný. O, jsem a živu jsem. To by se měl nějaký ten typický kámen. Kdyby tady něco takového bylo. Ale já tady... A nebo to je novinka, že vypadali tady z toho i... To podle mě ne. Já myslím, že můžete hrát spolu. Teď už je ta možnost... pořídit si... Počkej, jak se to jmenuje? Jo, teď to tady bylo. Pořídit si toto, ten Realms, tady je normálně i na Javě, i tady na ten Windows 10, ale nejde to propojit, teda navzájem. Ale v té Javě to určitě půjde, no, ale stojí to peníze. Takhle, 30 dní je zdarma, to tady vidíš. A... Takhle, pojďme se na to podívat. Jo, můžete hrát i když jsou pryč, to je ta výhoda. A myslím, že to stojí... Jo, pro dva lidi to stojí zdarma i 3 měsíce, myslím. Takže byste to měli v pohodě. Ale pak už byste museli platit, no, kdybyste chtěli postupovat dál. Ale já mám taky nejspíš možnost někoho pozvat, když zrovna hraju.
aniž bych měl mít server, jestli to dobře chápu, protože tady, když vmáčknu escape této hře, kterou si nahraju, tak mám napsáno pozvat. Pozvat do hry. Takže bych mohl, ano, pozvat někoho do svojí hry, ale jakmile přestanu hrát, tak ten dotyčný... Pch. Ale předpokládám, že jeho progres... Kde teďka jsem? Jo, jdu zpátky. Že jeho progres tam pochopitelně zůstane. A nevím. Jsem tady z toho lehce zmaten. A už dal ten griff. Nevím, no. Určitě si to budu pamatovat, nebo vy třeba si to budete pamatovat, ale zatím jsme narazili na žádný diamantík, takže jdeme dál. Jedeme. Jo, jasně. To je, Limbs je vlastně o tom, že i když ojedeš, tak pořád ten server funguje. Že ten server je někde tamhle, někde prostě a jede si pořád dál. Když to já, když bych tady tu hru vypnul, tak už prostě nejedeš. Tak já se vrátím pro loučet, dřív než si toho všimnu. Teda já se z toho všim, ale než na to zapomenu. Ještě chtělo asi pár krumpiků, tak pojď. Jednu lopatu. Meč je v pohodě. No, ale teda nic moc, ty zásoby, hoši. Pojď, diamantíčku, pojď. Já nevím, co té divákům povídat. Ne, tady, pojď. Jako, je, tady toho ruditu je tady víc než dost, ale přesto si ho rád vezmu. Já si rozhodně myslím, je to právě mrtá v té hlavě, že tady ten hradní komplex bude někde nedaleko. Takže, jestli se opravdu něco nezměnilo, tak v Silver Flash se pohyboval právě v lokaci toho, toho hradu. Vypadával z kamení kolem toho hradu, kolem toho spavnu. To by jsme měli o práci míň, protože by jsme nemuseli hledat pomocí perly, že perla vám ukazuje směr k tomuhle komplexu podzemnímu, kde je brána do endu, brána k drakovi, kterého pak teda máte s to chutí zabít. Ale to potřebujete i bavení, no a to já ne, na strop se nekoukám, kdyby tam byl diamant, tak se ani nevšiml. Já vezmu tohle ten kropáč, tohle je pomalý.
Jak jsem říkal, ještě budete prosit, abych skončil, protože to vypadá, že tady diamanty rozhodně nebudou. Smaragdu je tady, koukám, habaděj, no habaděj ne, ale... Jeden? Jeden, tyjo. Jaká je šance mít prostě jenom jeden? No a tady už je to špatně všechno. Lapis se minul. No to je škoda, no, ten zrovna potřebuje na vylepšení. Na jaké jsem úrovni? Mám level 22. To je patrné. Nebo jakou úroveň myslíš? Na stropě byl, aha. F3, ukáž, nic se neděje, hele. Jo takhle, na jaké jsem úrovni, ty myslíš, jo jasně, na 11, na 11. Ty myslíš úroveň, hloubku myslíš. Tady F3 nefunguje ve Windows 10. Tak já vždycky jedu na 11 a vždycky jsem našel dost. A 12 mám tady hned proti ovčím, takže 11, 12, hele, tady je. Tady je 12, tak to vidím. Tak to jsme asi nenašli. Nenašli ten hrad. Stronghold. Protože tady už mi se jako píše, že se objevuje i v biomu hor, což právě jsme, protože tady právě nacházíme ty smaragdy. Takže škoda. Ale dobré vědět. Dobré vědět do budoucna. Až mě na jednu stranu mrzí, že jsem nezačal hrát s tou javou, protože to bylo o pár dní, prostě jenom kousíček, než jsem si ji nainstaloval, než jsem teda zjistil, že ji mám vůbec. Já myslel, že už je ztracená. Takže já jsem teďka vedl nějaká jednání s vývojáři, aby mi ji jaksi vydali. Ale myslel jsem, že mi jenom poskytli tuhletu Windows 10, aby mě umlčeli, ale oni mě neumlčeli, oni mi dali i tu javu. Ale bohužel, už jsem začal s desítkama, no. A tak o to ničemu nevadí, no to je v podstatě stejné. Až na pár drobností. Pojď tatínkovi, jeden, tyjo. Ohohoho! Všichni spát, okamžitě. Jenom 4, možná 5 bude.
tam je malinká naděje. 4 jenom, no to je bída. A políčko své nezasývá, to je nádhera. To je ten nejkrásnější pohled na světě. Počkej, on spí hlaváček. To, že si dovoluje spát. Teď už to možná vlastně nemá skoro smysl. Jako nechce se mi to znovu rozjíždět, no. S tou javou. Já vím, že vám je bližší. Ale teď jako zase znova začíná od začátku. To bych tomu musel dát čas. Tak hlaváček už je v pohodě. Měl nějaký problémy zase. Furt něco vymýšlí. Já třeba tři potřebuju, že jo? Tak to tady nebudu tak osvětlovat zbytečně. Takže v podstatě splněno, ale teď ještě tak jako... Kde je láva, to vím, ale... Že by se mi chtělo 60 km. Za lávou. Asi tak, no, že na to solo je to asi úplně jedno. Co bych si třeba strašně rád dal, dohrál jsem ho, tak to je Skyblock, což je klasická oblíbená záležitost, kdy s minimem zdrojů se snažíte splnit několik úkolů, které se zdají na první pohled nesplnitelné, ale s troškou té odvahy a umu minecraftáckého to dokážete. To je něco, co bych si rozhodně teda rád střihnul znova. Ale nejdřív by to chtěl taky dohrát normálně Minecraft, no. Nevíš, chodinko, kde byl ten lapis? Že bych si pro něj došel. Jo, už ho vidím. Ole! Co je tady za divočáka? No, co tady děláš? No tak, můžete jít spát dvakrát. A oni fakt všichni odešli. No tak, tady je to pěkné, ale... Tady jsou diamanty všude v podstatě. Tady, kam se podíváš, tam jsou diamanty. Pětka, bude to pětka nebo ne? Ne. Nebude, čtyřka zase. Zatrolená. A tady by to mohlo být, ukáž. Ne, čtyřka. No ale pěkně. Nádherně. Takže máme 5 diamantů do foroty. Máme 5 diamantů do foroty. A teď jeden z nejúžasnějších kroků ve hře, to znamená vytvořit si enchant. Na to potřebujeme tebe, viď, Miško? Krásný diamantový krumpáč. Prostě diamant, to nic jiného nepřekoná diamant. Hej, co tady nepotřebujeme? Bauč, tohle to tady nepotřebujeme vůbec. Tohle ten plot taky ne. To vezmu nahoru. Teďka otázka, no. Jestli mám tady, jako kopat budeme dál, že jo? Sem tam. Protože
ty diamanty jsou potřeba, ne, že ne? Ale teď teda je potřeba tady rozjet hospodářství. To znamená tisíce krav, tisíce cukrové třtiny, což už teda mohla být dávno zasazena. A ten rudit si vezmu, třeba něco už vymyslíme. Smaragdy 4. Paráda. A co jsem to chtěl? Tma. Dobře, vyspíme se. Viděli jste ho, co tam dělal? Co tady dělal? Tady nic nepřidám, ale proto byl ještě nějaký kraviny. Radši uklidíme. Perla z Enderu, no. Tu když hodíte, tak vám ukáže směr, kde je ten stronghold. Kaž hodíme ji, jo. Nebo neukáže. Ne, počkej, to je teleport. Počkej, tak jak to bylo? Co já potřebuji, abych zházel, abych našel stronghold? Počkej, tohle to je teleport. Vlastně. Já to zapomněl už. Ale hážeš, ne? Enderperlu. Jo, enderperlu. Ale to bylo nějaký jednoduchý, ne? Vylez a hodil jsem to rovnou. Ne, to je blbost. To už jsem zapomněl, já to viděl naposledy před tak 10 lety ty videa. Taky může být úplně jinak všechno. Já se pak musím podívat. Nikdo z diváků to neví. Já jsem to nasázel. Ježišmarja. Já to nechci. Hlava z toho vypadne to semínko, to je dobrý. Ender oko. To z něj vypadne Ender oko ještě, jo? A to bylo ono, ne, tohle. Tak dobrý, tak se omlouvám, jestli jsem vás nějak blbnul. Ale to je stejně asi úplně špatně, ta střecha. Co jsem to chtěl udělat? Já tohle to nasázet, to je základ. To se nám tady nemilujte. To neradi vidíme. Au. Tady nemůžu? Jo, ono to je o jedno výš. Jo, to musíš mít vykraftěný, jo. Aha. Tak to nic. Tak já jsem to stejně chtěl vyhodit, tak jako tak bych to zkusil, ale... Tak těch Endermenů potkáme ještě, abych se nemal říct, tisíce. Čekám vás, no, já vás nečekal. Tak dobrá, takže oko, jo? Jedno oko nezůstalo suché, takže to musím zjistit ještě. No tak jako tak nás to ještě určitě nečeká, takže... Dokud nebudeme mít kvalitní věci, tak jako to nemusíme moc zhrotit. Třeba taky vlastně horníku hraješ Minecraft, viď? Je ohnivého prachu a perly. Tak to jo, tak zapomněl jsem to, no, za ty... To je opravdu možná 10 let, co jsem to viděl. Minimálně. Tak, dodělám cesty. Co ty jsi za vojáka, nebo co jsi zač? To je fakt voják, nebo co to je?
nějaký maskáče, nebo co to má. Pěkný. Jo, tady mi chybí schody ještě. No, tady budu muset teda ještě udělat tohle. Tak já ještě jdu udělat schody. A ty mi řekni, kam to dáváš, tohleto. Chceš teda dát truhlu? Já se uživím pomocí ryb naštěstí. Co ještě bych potřeboval? Bartovo oko. Jedno oko nezůstalo suché. A jo, lazurit jsem si odnes nahoru. Já jsem teda slíbil, že budu dělat věci spíš nahoře než dole, tak se to budu snažit nějak udržet. Ale už teď mě to láká se jít do podzemí. Tady někdo dupene skutečně, nedochází tady nějakému domácímu násilí. No jestli jo, tak mě to je jedno úplně, ale... To když tam dám toto, tak to udělá věci z kamene. Ne, udělá to i tohleto, dobrý. Až takhle, no tak to je paráda. Tak, dodělám schody. No a pomaličku budeme asi, večerníček skončil, budeme spát. Zítra teda, a, tak pojďme se rozhodnout, já jsem říkal 7, že jo, včera. A i předtím, no tak asi to budu se dodržet, no. A dáme multiklání v 7, nevím ještě, co tam budeme teda vyvádět. Říkali jsme to bez stop, že jo. Jenom pomocí vábníček v Evropě. To zní zajímavě, ne že ne. Dobrá. Takže přátelé, máme tady udělaný, řekněme, tohle ten vnitřek. Tohle to ještě musím dořešit příště. Ale tady už to vypadá docela, bych řekl, k světu. Uděláme se z vrchu trošku. Máme tady upravené malé náměstíčko, lidé si tady vyprávějí příběhy, které se udály před tisíci a tisíci lety. No, našli jsme diamanty, já si myslím, to byl povedený díl. Jo, to je z Blaze, to vím. To je v Nedru, že jo. V pevnosti. Tam se taky podíváme. Tam se těším jako malej kluk. Takže jo, takže zítra v Hunterovi v 7 hodin večer, pokud tam nejde nějakého posunutí, budu mít pochopitelně poptávku na YouTube, takže tam, když tak jukněte, tam bude ten čas upřesněný, jo. Bude to minimálně tak 2 hodinky předtím jasné, tak se na to klidně můžete pak podívat. No a příště budeme tady pokračovat v tom stavění a tak dále. Prostě jen tak si blbnout a chillovat, jak se říká dneska, že? A tady to ještě musím dorazit, dáme tu druhou stranu, no. A ty zase jsem do toho vlez. To víš, že jo? Na, ještě, pojď, ještě. Tak. A dáme to dorazit, no. To nevím, jak se tam budeme dostávat. Asi to vezmu dáme tudy a tady bych vzal zase vzdušnou černou. Jo. Tady bych udělal nějaký most. Tak jo. Přijdu rozhodně. Hornějs přijde, hleďte lidi, takže bude prča zase. To je starý divočák. Já taky děkuju vám, že jste přišli. A doufám, že vyjde to DLCčko na ten Slayer Spire. Těším se na to jako malý kluk. Pořád ještě to není ono. Hele, Repulse je v Reality Sword of Mine. Tak to já vás tam pošlu za mámou.
Takže dobrou noc.